Tak jo, tak. Dobře, já vás vítám na naší bleskové talkshow, to je Michal Balcar, hypoteční mák. Tomáš Vaněk, realitní expert. A dneska se podíváme na to, co jsem zachytil, že se zvýší sankce za předčasné splacení hypoték. To mě zaujalo. Je to tak? Už několik měsíců se připravuje návrh ministerstva financí na zavedení sankcí za předčasné splacení hypoték ve výši 2%. A co to znamená v praxi pro člověka, který se rozhodne teda předčasně splatit část nebo celou hypotéku? Tak u 3 milionové hypotéky to znamená 60 tisíc. 60 tisíc naplatíš a oni tě uvolní. Ano, a můžeš odejít z banky. Mimo fixaci. Okay. To je dost... Co s tím? Jak to kompenzovat? No tak otázkou, jestli to vůbec řešit. Tak 60 tisíc je dost, to ty lidi budou řešit, když budou chtít odejít. To je pravda, ale co se bude dít, když budou úrokové sazby klesat a já budu chtít odejít? Sazby budou klesat? Je velká pravděpodobnost, protože máme tady nějakou prognózu České národní banky. Tu si ukážeme tady. Je tam. Vystříhneš pak. Je tam. Která nám říká, že v tom nejoptimističtějším scénáři by úrokové sazby mohly třeba do 2 let se vrátit na 2%. Věříte tomu? Věříš tomu? Já bych byl opatrnější, 2% mě přijde jako krutý, ale dobře, budou teda se snižovat úrokové sazby. Je velká pravděpodobnost, že se budou snižovat úrokové sazby. To znamená, že do budoucna se vám hypotéka, kterou máte i teď, zlevní? Ano, je to tak. To je dobrá zpráva. To je dobrá zpráva pro všechny. Tome, pamatuješ si rok 2021, kdy velmi, kupovali všichni? Velmi dobře. Nemovitosti se ani neprohlížely. A o kolik je teď levnější takový byt v Brně? 2+1? O 20% minimálně. Přelož mi to do peněz? To dělá 600-800 tisíc. Bez problému. Jestli se dneska vyplatí koupit nemovitost? No rozhodně. Protože ta cena, ta snížená cena oproti tomu roku 2021, znamená, že já třeba po té fixaci první na tom budu mnohem líp. Já budu mít daleko nižší cenu toho bytu, daleko víc ušetřím na tom bytu. Nehledě na to, že ty úrokové sazby, jak už jsme se bavili, budou zřejmě klesat. Takže ve finále úrok budou mít všichni stejný, ale já jsem koupil levnější byt. OK, takže když si teďka koupím byt pro vlastní bydlení, řekněme, tak do budoucna se mě jeho pořízení vlastně zlevňuje. Je to tak. Jak úrokovou sazbou, která má klesat, tak ano. Současně postavenou cenou, která je nižší než před rokem. Je to tak. A to nemluvím o inflaci a ceně peněz, která bude za 30 let úplně kde jinde. Tak pokud se chcem bavit o inflaci, tak samozřejmě čím dřív koupím, tak tím ten vliv inflace na tu nemovitost bude mít pozitivní dopad, protože já budu mít stále tu nemovitost, která bude stoupat na hodnotě. A... Má vlastně vůbec vliv tady to zvýšení sankce za předčasné splacení hypotéky na novou hypotéku, kterou si bude člověk brát? Tak jistě, že má vliv, ale uvědom si jednu věc. Ty kupuješ minimálně o 500 000 ten byt levněji než před 2-3 lety. Mm-hmm. A to je to zásadní. Protože to, že mám teď sazbu o 2-3% vyšší a že tam mám nějaký 2% poplatek, má úplně zanedbatelný vliv v tuhle chvíli. Mm-hmm. Protože to je dočasný. Ten poplatek je navíc jenom z nesplacené části hypotéky. Je to tak. Tak to je taky pozitivní věc. No, vidíte? Tak takhle to je. To znamená, koupit, vzít si hypotéku, není problém. A jestli chcete, zeptejte se nás. Ne, to řekni jim. A pokud to chcete probrat osobně, není nic jednoduššího, než nám zavolat. Přesně tak. Mějte se krásně.